jsme možná našli pro mě přečítání, tak jo. Vítejte u druhého a doufáme, že posledního pokusu činom přečítání, že tentokrát už jsme opravdu na správné sérii, ne, že bychom ji nechali přečítat naposledy. Tahle kniha sice není tak populární jako Rebelka Emma, má pouze 154 tisíc přečtení, ale, a taky je kratší, má 29 částí, ale za to vypadá, že bude napsaná za použití vícera slovních druhů, než je Rebelka Emma. Jmenuje se Skrytá pravda. Skrytá. A její autorkou je Lucien. Jo, jasně. Správně ten důraz. Lucien. Lucien. Děkujeme, Lucien. Je označená jako pro dospělé. A co se v ní nachází, nám řeklo následující štítky. Akční, démoni, erotika, fantazy, fikce, humor, krev, láska, magie, nadpřirozeno, upíři, vampire, vášeň, zbraně a čarodějky. Je tam všechno. To prostě, je tam všechno, je tam všechno. Není tam teda jenom očím, kterýho bychom mohli omrdat, ale my to snad tak oženíme. Ale je tam pěstounská rodina, která tam už nebude. Tak, což se dozvíme hnedka z anotace, kterou teď přečtu. Takže, Trish strávila dětství v pěstounských rodinách jako nechtěný sirotek. Ve svých 23 letech má konečně jasné priority a svou nezávislost. Všechno se ale zhroutí, když potká provokujícího a umíněného a příliš sebevědomého Jonaha, muže, který o jejím životě ví víc než ona sama. Svojí přítomností spustí dominový efekt událostí a Trish je nenávratně vtahována do světa nadpřirozená. Jestli to bude upír, co bude chodit pozorovat, jak spí a bude to dělat už od jeho dětství, tak asi nic neudělám, ale řeknu, že jsem měla pravdu. Cítím tady otčíma o 20 let staršího. O 120 okay. staršího. Takže, teď to ještě pokračuje, jo? Teď je tady asi ukázka z knihy. Takže, ty mi nevěříš? Protahoval slova... Ne, takže, ty mi nevěříš? Protahoval slova líně a pozoroval mě jako šelma, která se chystá skočit na svoji kořist. Na jehně. Na měhně. Měhně? Měhně? Kde je to měhně? Myslím, že je nejvyšší čas uvést tě do našeho světa, kotě. Jeho tón zněl výhružně. Pustil se futer. Futra, jsou takový nevhodný slovo do toho. Pustil se futer, nemohl se držet něčeho jiného, třeba pomody, nebo... Pustil se futer. Já mám tři bratry a všichni tři v určité části svého jako dospívání zkoušeli Spidermana a to je takový, že mezi těma futrama se snažíš vylézt co nejvíc a jsem si představila, jak tam visí na těch futrech nahoře a pak se pustí. Ukážu ti to, kotě. Pustil se futer, udělal dva kroky do bytu a dveře za sebou zabouchl kopnutím nohy. Jakože kopl dozadu jako kůň. Lepší než koňská hlava v tvý posteli. Vidíš, a třeba tam budou i kentauři, akorát ten štítek už se jí tam nevešel. To je dost možný, že nějaký víš omezení. Co? Pustil se futer a vešel do bytu. Můj mozek politý lihem. Tak ona je jenom mozek ve sklenici, víš? Jo, taky mi to hnedka připomnělo Listra. Mi dává signál, že bych měla něco udělat, ale na to jsem potřebovala kávu a sprchu. Jakože ho napřed opaří a pak utopí, nebo... Nezmohla jsem se na nic víc, než na další dva kroky vzad. Tak mi řekni, co musí tenhle upír... To se nedělá, nemůžeš prozradit, kdo tam je, hnedka takhle. Co musí tenhle upír udělat proto, abys mu věřila? Zeptal se, zatímco ze sebe sundával promáčenou koženou bundu. A jestli její odpověď nebude ojet mě, tak s touhle knížkou končíme.
a odhodil ji stranou. Celou dobu mě upřeně pozoroval. Text rozhodně obsahuje vulgarizmy, násilné i erotické scény, krev a další srandy. Proto je zařazen do kategorie pro dospělé a taky to není klasická upíří romance, žádné stmívání, kdyby to někdo náhodou očekával, takže to bude upíří deníky. Pokud někomu cokoliv z výše zmíněného vadí, prosím, nečtěte dál. Já jsem fanda Delana. Všechna práva vyhrazena. Všechna práva vyhrazena, ale to jenom česky. Hashtagy jsou anglicky i, ale všechna práva vyhrazená jsou česky. To se od sebe jako naučili, jo, v tom minulým století tady na Wattpadu a všichni to používají. To je stejný jako jeden čas si všichni dávali, že se nějak změnili pravidla Facebooku a všichni si dávali na tu hlavní zeď nějaký, jakože nesouhlasím s tím, aby Facebook používal moje fotky a byly jeho vlastnictvím. Je vám to k prdu, ale děkujeme. Mě by zajímalo, co třeba teďka se stane, když všichni posílají ty námitky, aby se AI neučilo z našeho kontentu. Kdo ví? Asi nic? Meta dostane 450 e-mailů denně, který hodí do koše, to všechno, co se stane.